Dnes je to přesně měsíc. Před 30 dny, jako by se po 12-leté školačce Míše Muzikářové slehla zem. Dívku stále hledají desítky českých a zahraničních policistů i stovky dobrovolníků. Dodnes bez úspěchu. V Česku dojde asi k 5000 útoků ročně. Škody, které hackři na celém světě způsobí, se pak odhadují na 7 bilionů korun, což odpovídá rozpočtu České republiky na 5 let. V noci teplota stále klesá pod nulu. I přesto spousta lidí přespává na lavičkách, ve stanech a nebo pod mostem. Řítil se po dálnici D11 a najednou usnul. Během několika vteřin jeho auto napálilo do betonových panelů. Motor odlétl desítky metrů daleko. A teď to pozitivní. Z děsivě vypadající nehody muž jako zázrakem vyvázl jen s lehkými zraněními. Dnes v noci nás čeká úplněk. Ti, kdo věří v jeho vliv na člověka, nedoporučují v tento den žádné lékařské zákroky. Lidé prý také častěji přicházejí o rozum a kadeřnice nerady chodí do práce, protože jsou vlasy údajně méně poddajné. A teď pozor, že je při úplňku něco jinak, neříkají jen kartáři a ezoterici, ale třeba i záchranáři. Krásná příroda kolem vás a vítr ve vlasech. Kdo měl to štěstí a projel se někdy na saních, které táhlo psí spřežení, dobře ví, o čem mluvím. A že to pejsci umí pořádně rozjet a že dokonce rozbíjí saně, se dnes přesvědčil i na vlastní kůži můj kolega Petr Převrátil. Michaela je mladá maminka, samoživitelka 2 dětí. S bývalými partnery si prožila mnoho zlého. Tak a jak bude v následujících dnech, to se už za chvíli dozvíte z nejlepšího počasí.